Ve čtvrtek 20. července byla v obřadní síni na městském úřadě prezentovaná 100-korunová státovka. Zeptali jsme se místostarosty města Romana Sládka, jak je dlouhá cesta od myšlenky vydání pamětní 100-koruny k samotné realizaci. Každý větší projekt nebo každý záměr začíná velice nenápadně. Začíná v hlavě nebo v hlavách lidí a je to nehmotné. Nic se neděje, nic se nevyrábí, pouze se přemýšlí a přesvědčuje se okolí, že tato myšlenka je dobrá. Půl roku se nic nedělo. Půl roku jsme o tom mluvili, vykládali, přesvědčovali. A pak, když bylo na cestě první rozhodnutí České národní banky, že nám dají k dispozici podklady, předběžné stanovisko státní tiskárny cení, že nám tuto státovku vytisknou, tak už jsem věděl, že máme vyhráno a že tato státovka skutečně bude mít fyzickou podobu. Pak už to trvalo asi 3 měsíce samotné, než se ta státovka vyrobila. Je to úžasná myšlenka, s kterou přišlo město Ivančice, kdy vlastně tímhle jako zviditelnil svého rodáka a my jako kraj jsme se k tomu přidali a tyhle bankovky si odkoupíme část, protože jako je to prezentace Jihomoravského kraje a samozřejmě první Československá bankovka bude jako prezent pro státní návštěvy, které do Jihomoravského kraje zavítají. O státovce a vzniku československých platidel promluvil zástupce České národní banky Jaroslav Moravec. Je to první československé papírové platidlo, je to vlastně 100-korunová státovka, jedna z prvních, kterou Alfons Mucha navrhoval. Vlastně původně ještě vytvářel pro takzvané poukázky Zemské banky Království Českého. To měly být první naše provizorní papírové peníze, k jejíž vydání ovšem nedošlo a vlastně podle tohoto návrhu vzniklo první definitivní československé platidlo, které bylo vydáno do oběhu 7. července 1919, takže jedná se skutečně o takový symbol československé měny a našich prvních peněz. Česká národní banka dodala původní podklady z roku 1919 státní tiskárně cenin. Děkujeme městu Ivančice, že si u nás zadalo vlastně unikátní zakázku, kterou jsme nikdy pro nikoho nevyráběli, a to pamětní list ve formě státovky od Alfonse Muchy, od rodáka. Je to pro nás velká čest, protože vlastně Alfons Mucha započal éru našich bankovek a je to dílo, které bych řekl, je mnohdy opomenuto, protože všichni znají jeho jiná velká díla, nicméně peníze málo kdo ví, že Alfons Mucha vůbec navrhoval. Nicméně pokud se zeptáte lidí i z branže celosvětové, kteří vyrábí peníze nebo zabývají se bankovkami jako takovými, tak určitě všichni, pokud se řekne Československo nebo Česká republika, zmiňuje právě Alfonse Muchu. Tato unikátní státovka byla vydaná v nákladu 5000 kusů. Město Ivančice zařídilo vydání téhleté krásné bankovky připomenutí 100. výročí zájmu Československa a připomenutí toho, co náš slavný rodák pro naši zem, pro Československo udělal. My jsme dnes představili Muchovu 100-korunovou bankovku. Samozřejmě ještě si připomeneme potom na podzim toto výročí. Myslím si, že se nám to povedlo a že bankovka bude mít určitě mezi lidmi úspěch. Pamětní bankovka je stále k dostání v kulturním a informačním centru Ivančice.